Petr Mlsna je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan uh, docent Mlsna je předsedou Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Dodávám pro jistotu, a kdyby někdo přesně nevěděl, co vlastně, odkud kam může a co vlastně dělá ten Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, co je to nejpodstatnější, ta jedna věc? Tak úřad má několik agent, které vlastně jsou pod jednou střechou tohoto ústředního správního úřadu. Ta první významná agenda je ochrana hospodářské soutěže, to znamená odhalování proti soutěžního jednání kartelů, zneužívání dominantního postavení, vertikálních dohod a dalších, dalších věcí, které jsou zákonem o ochraně hospodářské soutěže zakázány. Druhou velkou agendou je oblast veřejných zakázek, to znamená úřad je vlastně dozorovým orgánem nad veřejnými zakázkami, kde buď jedná na návrh, pokud někdo podá návrh k úřadu, nebo z úřední povinnosti, pokud sám například zjistí nějaké pochybení v nějaké veřejné zakázce. Třetí agendou je významná tržní síla, to znamená v podstatě dohlížení na trh v celé vertikále od prvovýroby přes pracovatele až po maloobchodní řetězce. A čtvrtou agendou jsou veřejné podpory, kdy vlastně Úřad pro ochranu hospodářské soutěže je centrálním místem, ze kterého se komunikuje s Evropskou komisí při schvalování veřejných podpor. A teď nově. Návrh je zatím v Senátu, nebo je již v Senátu, by vlastně mělo pod Úřad pro ochranu hospodářské soutěže přejít i agenda Úřadu pro přístup k dopravní infrastruktuře, který by byl zrušen a tato agenda by byla předvedena pod úhost. Takže poměrně široká paleta. Pane předsedo, řekněte, je vůbec možné v naší zemi v okamžiku, kdy slyšíme, že kde co je dotováno a z kde jakých peněz? Tu z obecních, tu od Evropské unie? tu pro farmáře a tak dále. Je vůbec možné díky tady tomu zachovat to e, poctivé, rovné a férové tržní prostředí? No mluvíme teď, dokonce se mluví i v odborných kruzích o takzvané dotační ekonomice. To znamená, že někdy nejsou schopny subjekty na trhu vlastně obstát nebo přežít, aniž by jim byla poskytnutá z veřejných prostředků nějaká podpora. Otázkou je, jestli dotujete někdy skutečně sektory, které jsou tak deficitní, že by zanikly, pokud by do nich stát nebo veřejné instituce neinvestovaly prostředky, a nebo je to takový, je to národní dotace, na kterou si všichni zvykli a v podstatě je to jenom přilepšení k tomu, k tomu zisku, kterého dosáhnete v rámci, v rámci zdravé soutěže. No a konkrétní příklad, který jsem předčasem registroval, že snad někde v nějakých českých horách byly blízko sebe dva takové větší hotely nebo penziony a jeden z nich se stal dotovaným, získal nějaké větší datace z evropských peněz. Ten nedotovaný v té chvíli přestával být konkurenceschopný a ten majitel o něj myslím, že dokonce přišel. Je toto věc, která je pro úhoz, tato věc přímo pro uhosnění. To je otázka toho dotačního orgánu, proč postupuje tímto, tímto, způsobem, ale souhlasím s vámi v tom, že pokud dáváte selektivně jako veřejná, veřejný sektor dotace, no tak ten trh deformujete. Ten trh se začne vychylovat, někoho zachráníte, mnohdy to může být arbitrární rozhodnutí, které není založeno ani na žádných, řekněme, ekonomických, ekonomických analýzách či aspektech. Ale to, co my můžeme činit, je pokud například obec nebo města Svým právním předpisem, obvykle obecně závaznou vyhláškou, stanoví nějaká kritéria a diskriminuje nějaké účastníky trhu. V takovém případě my můžeme podle zákona o ochraně hospodářské soutěže zasáhnout a takovou obec či město pokutovat. Jestli se nemýlím, tak toto je ten případ, myslím, že to proběhlo nedávno, týkající se hazardu, je to tak? Ano, řešili jsme několik řízení, které se týkaly regulace hazardu, prošlo to již i soudy, nejvyšším správním soudem i ústavním soudem kdy úřad pokutoval například město, město Děčín nebo případně se vede řízení s hlavním městem Prahou. Ta podstata toho je, že vy můžete regulovat například hazard na svém obci jako, jako územně samozprávný celek. V tom problém není. Ale musíte tak činit na základě skutečně nediskriminačních a transparentních kritérií. Nesmí to být takové, že se podívají zastupitelé z okna a řeknou, tady to může být a tady jinde to být, být nemůže. To samozřejmě ten drh velmi výrazným způsobem potom deformuje. No dobře, a na základě čeho se potom mají teda ti zastupitelé? Například můžete se rozhodnout například na základě dat o narušování veřejného pořádku. Že se například před danou hernou docházelo k páchání trestné činnosti nebo k narušování nočního klidu. Ale musíte to podpořit nějakými statistikami. Měli jsme i jeden případ, kde právě obec argumentovala tím, že se rozhodla na jedné ulici jednu hernu zavřít a tu druhou nikoliv, protože prý tam byla páchána přestupková činnost. No a my jsme si jednoduše vyžádali data od městské policie a od policie České republiky a zjistilo se, že tam byl spáchán pouze jeden jediný přestupek. To znamená, ta data skutečně musí být verifikovatelná a musí to být racionální úvaha. To znamená, jsou tady tyto možnosti. Mhm. Jinými slovy říci, já tady hazard nechci. To takhle jednoduché to prostě není. Možné to je, podle zákona o hazardu může město zakázat na svém území hazard plošně, v tomu nic nebrání, ale pokud se rozhodne pro nějakou selektivní, nějakou výběrovou úpravu, tak pak to musí, musí mít skutečně ráci a musí tam být to spravit důvody. Co všechno vlastně UHOS může učinit? Zavede nějaké správní řízení, může dávat nějaké pokuty, může někomu třeba zastavit oprávnění podnikání nebo zablokovat účty, já nevím, co všechno se děje. I ptám se teď na ty pravomoce. Pokud vyjdeme ze zákona o ochraně hospodářské soutěže, tak nejčastějším samozřejmě nástrojem je udělování pokut, to znamená v rámci správního řízení se vyčíslí, vyčíslí pokuty. V případě porušení například uzavřete kartel, obvykle driggingové kartely, jsou kartely v zakázkách, někdo podává krycí nabídku, aby někoho vlastně kryl v té, v té, v té soutěži, tak může být uložen i zákaz činnosti, nebo zákaz účasti, zákaz účasti ve veřejných zakázkách a až na období tří let to jsou, to jsou takové nejčastější věci. V případě zakázek může úřad zrušit zadávací řízení, případně uložit nápravné opatření tím, že třeba zruší rozhodnutí o výběru, které učinil zadavatel. To znamená, v každé té agentě je to různé u fúzí. Můžete povolit fúzi se závazky, to znamená, musí ten podnik, ten nabyvatel něco třeba odprodat, splnit nějakou povinnost, anebo ultima, ultima ratio, můžete i fúzi zakázat. Jo. A teď do vězení nikoho nemůžete poslat. Jako do vězení prostě. ne, do vězení jenom soudy. A řekněte... Uh... Ale máme v trestním zákonníku trestný čin porušování pravidel hospodářské soutěže a už se začínají první kauzy i v rámci trestního řízení vůči fyzickým osobám objevovat. Promiňte, co to znamená? To znamená, že fyzickým osobám. To znamená, vždycky kartel udělá fyzická, uh, fyzická osoba. Vždycky ho musí udělat člověk... Tak ve v právnické osoby. Ne? Přesně tak. My trestáme právnické osoby a je nám jedno, kdo ten kartel udělal. Jestli to byl obchodní ředitel, jednatel, předseda, předseda představenstva. A zároveň my v soutěži presumujeme odpovědnost té firmy. To znamená, my neprokazujeme zavinění. My řekneme, tato firma spáchala kartel a dostane trest. Ale v trestním řízení, je to paragraf 248a trestního zákona, může být fyzická osoba odsouzena soudem pro trestný čin porušování pravidel hospodářské soutěže, pokud skutečně mu prokázán úmysl nebo nedbalost, že porušil nějaké povinnosti a dopustil se, dopustil se spáchání kartelu. Tak jestli tomu dobře rozumím, tak třeba nějaký živnostník se může s jiným živnostníkem nebo snad i s firmou domluvit na kartelu? Ano. To teoreticky, a už je tam ta fyzická osoba. A je tam ta fyzická osoba, ale stejně taky u té právnické osoby. My potrestáme firmu. Ale vy si můžete v trestním řízení, nebo státní zástupce může v trestním řízení obžalovat toho konkrétního jednatele, který vlastně ten kartel spáchal. Co vlastně uhoz chrání v té hospodářské soutěži? On obecně chrání hospodářskou soutěž, ale to je tak neuchopitelná věc. Jak si já to cítím, takže narovnává nějaké prostředí, když něco. A co jsou ty hlavní teda věci? Odhalování vlastně těch, těch kartelů. Jo to je... to je odhalování kartelů. To znamená, jestli někdo nebo nezneužívá dominantní postavení, například vůči slabším na trhu. To je ta významná. Ne, ne, ne. Dominantní postavení máte v situaci, kdy ovládáte více jak 40 trhu. To znamená, už jste natolik silný, že vlastně můžete ten trh formovat. To znamená, těm menším subjektům určovat podmínky, dodávky, odběr. A vy se nesmíte chovat úplně, řekněme, způsobem, kdy ten trh se snažíte, snažíte zničit, abyste se ve finále stal, stal monopolistou. A nebo vertikální dohody, což je třeba praktické z hlediska spotřebitelů konečných, konečných zákazníků, kdy například distributoři zboží určují ceny, za které se má v malou obchodě prodávat. A pokud někdo nedodržuje tyto stanovené, stanovené ceny distributorem, tak oni mu třeba přestanou dodávat, e, dodávat zboží. Což je proti, klasická protisoutěžní praktika, která ve finále vede k vyšší cenové hladině na tom trhu, než kdyby skutečně e, ti malou obchodníci soutěžili ryze, ryze, na cenu o zákazníka. No dobře, a tak když, teďka, když teď v posledních týdnech a měsících slyšíme různé zprávy o tom, jak tě, ty řetězce postupují v cenotvorbě, a mnozí, třeba prvovýrobci nebo dodavatelé těch vstupů, třeba kravského mléka Jasně. nebo něčeho, říkají, my dodáváme pořád za stejnou cenu, ale ty výrobky se někde po cestě a nakonec v tom regále možná objeví ještě dražší než byly, tak... Toto je věc pro úhoz? Ano, je to věc pro úhoz. My jsme udělali dokonce v roce 2023 tento rok sektorové šetření, nebo dokončili sektorové šetření u pěti základních komodit, to byly vejce, mléko, kuřecí maso, a monitorovali jsme období od roku 2019 do února tohoto roku, tak aby jsme viděli, jak se vlastně u těch komodit vyvíjela marže, řekněme v dobách konjunktury, pak v době covidu, v době energetické krize. V době začátku války na, na Ukrajině a, a, a v současnosti. A to, k čemu jsme dospěli, v celém té, v celém té vertikále, jak prvovýroba, tak zpracovatelé, tak maloobchod dokázal ty zvýšené náklady přenést na toho konečného spotřebitele. To znamená, ta debata, která se trochu v České republice vede, kdo za to může, tak mi říkáme, všem se podařilo ty zvýšené náklady na energie, na mzdy promítnout prostě do, do cen svých výrobků. Ve finále je to ten zákazník, který to všechno zapletí. Já vám rozumím, jenom si říkám, jestli to nakonec, a to je teda mm. velmi hříšná myšlenka, jestli to tak není správně. Víte, jestli ten. My jsme slyšeli přece, vy jste mladší, než já vám je 45 let, víte, teď nějak čerstvě ano. v minulých dnech, ale tak když byla sametová revoluce, vám bylo 15, řekněme, odhaduju, jo. Ale už se ty 90 musel vnímat jako člověk, který studovala tak. A tak se ptám teď na to, jestli si vzpomenete, když my jsme tolikrát slyšeli, že ten trh si sám umí poradit. Ano, no, všichni tak... jsme chtěli kapitalismus ano, ano. všichni jsme chtěli tržní prostředí tenkrát jako o dotacích. Jo, nebo něco takového vůbec nebyla řeč. A proto si říkám, není to nakonec správně, že ten trh si poradí s tím, že cena síru nebo Hovězí masa je tak a tak drahá a já si buď to koupím nebo nekoupím, protože stejně není boha, který by ochránil. Přesně buduci. tak, já s vámi naprosto souhlasím, já si myslím, že to, co je vlastně škodlivé pro, pro soutěžní prostředí, je, když stát se začne chovat jako regulátor. Když začne šněrovávat pravidly určitý trh, protože tím vzdy, vždycky vznikne nějaká dysfunkce, prostě vznikne nějaká, nějaká, nějaký problém na tom trhu. To soutěžní prostředí, když do něj nezasahujete regulací, je v podstatě tím univerzálním nástrojem, který si umí poradit sám. A já s vámi souhlasím. Jestliže mám zvýšené vstupy do výroby svých, svého zboží, tak logicky musím to promítnou do své ceny, protože pokud to nepromítnu, tak skončím, skončím v červených číslech a logicky potom třeba jich třeba zkrachuju. To znamená, ano, trh by si měl poradit sám, já si myslím, že stát by do toho neměl zasahovat. V České republice jste zmínil potraviny, taky dlouho jsme slyšeli různé nápady děte, děte cenovou regulací. Cenová regulace, já jsem rád, že se proto ta vláda nerozhodla, je to politický nástroj, vede k tomu co jsme viděli třeba v Maďarsku, kteří se vydali za stropováním cen, e, maloobchodních cen e, potravin a najednou jste zjistili, že je nedostatek zboží na trhu. To znamená, e, není to cesta. Podíváte-li se na energetiku, podíváte-li se na telekomunikace, to jsou obrovsky přeregulované trhy, které dneska v podstatě e, tu jsou, nebo ta regulace tu soutěž zcela, e, zcela vytlačují. Pane e, předsedo, když se teď tolik v médiích hovoří o ceně energií a o té nespravedlnosti, možná zdánlivé nespravedlnosti, já nevím, kdy se česká energie kupuje od jakési lipské burzy za mnoho násobek peněz, za které byla vyrobena tady. Tak toto to dostáváme často v médiích. Toto je věc, kterou už se nějakým způsobem uhos zabýval, protože to je přece pokřivené tržní prostředí se vším všudy. Já bych neřekl, že tím pokřivením toho trhu je, že nakupujete na lipské burze, ale otázkou je, jak máte nastavená vnitřně v rámci daného státu regulační opatření. To znamená, jak se stanovuje ta cena, co se do té ceny zahrnuje. Některé věci vyplývají z evropské legislativy, ale některé věci si státy, řekněme, činí ze, své, ze svého vlastního rozhodnutí. To znamená, jestli budete promítat obnovitelné zdroje do faktur odběratelů, jakým způsobem budete, budete, promítat do cen energii například emisní povolenky a další věci. To znamená, ten stát má nástroje, kterými může tu cenu, cenu usměrňovat. A na to má zřízený speciální úřad, který se jmenuje Energetický regulační úřad. Jo, takže tam a stejně tak, stejně tak i, jakým způsobem se promítají třeba investice do sítí, do infrastruktury. To znamená, jak si je ty firmy můžou ve finále promítat do té, do, té, do té ceny. Co sám o sobě znamená ten pojem, vlastně vaším úřadem velmi často používaný, významná tržní síla? To je přesně co? Významná tržní síla, máme zákon v České republice už od roku 2009 o významné tržní síle. Teď dokonce byla i na úrovni Evropské unie schválená směrnice o nekalých obchodních praktikách. Je to v podstatě agenda, kdy má úřad možnost monitorovat celou tu vertikálu od prvovýroby přes pracovatele až po, až po malou obchod. Zdali někdo, kdo dosahuje vysokých obratů, tam jsou různá pásma podle obratů do 2 milionů euro až do 300 milionů euro, je to taková kaskáda, vlastně Nezneužívá svého silnějšího postavení, buď vůči dodavatelům nebo vůči e, odběratelům. Takže to že A je tam se... takový list vlastně zakázaných praktik. Lapidárně řečeno, každý to pochopí třeba zalistovací praktiky. A vy ano. dodáváte, e, nebo za listovací poplatky, vy dodáváte zboží do malou obchodu a malou obchod řekne: na, Za to, abych vám ho umístil, řekněme, na viditelné, atraktivní místo ve svém obchodě, mi zaplatíte Řekna, speciální poplatek. ale Řetězec, ne žabka nebo je takové ty malé. No, to záleží, jak, jak velký obrat máte. To znamená, pokud spadnete do těch obratových kritérií, tak tak samozřejmě ano. Mm -hmm. Jo, to znamená, u těch řetězců úřad měl ještě do minulého měl možnost kontrolovat jenom řetězce. To znamená, neustále těch 11 řetězců, které dosahovaly obratu obratu na 7 miliard korun ty kontroloval, vlastně, když to tak řekneme, pořád, pořád okola. Nyní se mu rozšířila ta možnost podívat se i na velké zpracovatele potravin, i na velké, velké prvovýrobce. Četl to jsem někde, pane předsedo, že UHOS některé zakázky dozoruje. Mám tomu rozumět tak, že se jakože ještě nic nestalo, nikdo nikoho z ničeho nepodezírá, ale pro jistotu UHOS něco dozoruje. Ten dozor úřadu, to je takové zvláštní právní slovo, ten dozor, ale v podstatě zjednodušeně řečeno, pokud k úřadu přijde návrh, od primárního dodavatelů, že například byly nastaveny v zadávací zakázce diskriminační podmínky, tak úřad posoudí, zdali skutečně ty podmínky byly diskriminační, jestli někoho zvýhodňovali či neznevýhodňovali, nebo například, jestli byl někdo oprávněně či neoprávněně vyloučen ze zadávacího řízení. A Může zakázku zrušit anebo přijmout nějaké opatření podobě třeba, že zruší rozhodnutí o vyloučení, kterého dodala. Takže to... zasáhneme do toho běžícího řízení. Ale není to tak, že budu chtít kupovat velkou firmu, tak už předem si řeknu, pojďte od začátku na to dohlížet, prosím. Ne, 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 určitě. Jakože služba ne, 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 to tak ne, není. Ne ne, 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 ne. No a co ne. se zkoumá, pane docente, tak když třeba dvě velké firmy, se, nebo velká firma chce nakoupit, teď slyšíme mafra, že se prodávala jo, nějakému tomu panu Pražákovi to je nějaký podnikatel. Co vlastně ÚHOS v té chvíli zkoumá, než to povolí? To je vlastně takzvané spojení soutěžitelů, lapidárně řečeno fúze, kdy je povinností vlastně tuto fúzi dát návrh na schválení úřadem, pokud jsou překročena nějaká obratová kritéria. Malinké fúze se neposuzují, ale zrovna tento případ nebudu o něm mluvit, protože běží zatím řízení před úřadem, ale v podstatě se posuzuje, jestli nedojde spojením soutěžitelů na tom trhu k vytvoření dominantního soutěžitele, který by ten trh začal formovat a ovládat. A vlastně je to taková predikce toho, jestli ten trh se bude zdravě nebo přiměřeně vyvíjet, i když k té fúzi dojde. A máme i možnost tedy samozřejmě do toho zasáhnout jakou fúzi nepovolit nebo uložit nějaký závazek. Jenže já si pořád neumím představit, jak se to fyzicky dělá. Vy si asi vyžádáte účetnictví obou těch firem? Nebo jenom nějakou. Tam uzávěrku? se, se vymezují, těch podkladů je tam celá řada. Tam... Nebo někdo objíždí třeba a ptá se. Ano, dělají se průzkumy toho relevantního trhu, to znamená, vy si budete kupovat podnik A, ten podnik A působí na nějakém trhu, to znamená, my si vymezíme ten relevantní trh. Podíváme se kolik je na něm hráčů, jak vysoké tržní podíly vlastně na, na, na relevantním trhu mají. A potom oslovujeme, vlastně a každý každý z toho relevantního trhu má možnost podat úřadu námitky proti takovému uh, povolení. To znamená, vždy v obchodním věstníku vychází oznámení a na našich stránkách taktéž, že každý má možnost se. Zamýšlené fúzi, fúzi vyjádřit. To znamená, to se děje opravdu na základě na základě reálného zjišťování, jak ten relevantní trh vypadá. Není to tak, že bychom se podívali z okna a řekli si pocitově. Ne, to možná, si ani nemyslím, to ale tak, vím, že to taky trvá nějakou dobu vždycky, než se objeví zpráva, že úho schválil nákup jedné firmy. Ono to důvod. někdy závisí taky na těch účastnících, jak kvalitní podklady podají, a jak vlastně Aha. vymezí sami ty relevantní trhy. Relevantní to znamená, mě to někdy i horký brambor na jejich straně, než spíš na straně úřadu. Kdo je nad vámi v tom smyslu, když budu já mít nějaké drobné, jak se říká, s uhosem, vy mi dáte rozhodnutí, já nebudu souhlasit, odvolám se, vy to vydáte znovu, znovu se odvolám a já znovu nebudu souhlasit? Tak jedině soudy. Jedině soud. Jedině soud. Musíte zažalovat rozhodnutí předsedy nebo rozhodnutí úřadu u soudu. Jinou možnost nemáte. rozhodnutí předsedy jako vás? Ano, tak máte dvoustupňové správní řízení, takže v prvním stupni vždy rozhodne úřad. Vy můžete podat takzvaný rozklad, rozklad k předsedovi, což je ten druhý stupeň, ten odvolací orgán. A pak už je jenom žaloba ke správnímu soudu. Co je pravdy na tom, že obří světelná reklama na Nuselském mostě už nefunguje kvůli Úhosu? <laughs> tak je to zase běžící řízení, které vedeme s úřadem, ale vůbec nebo vedeme s hlavním městem Prahou úřad. Takže jenom obecně můžu říct to, co, to, co i proběhlo médii. Ano, skutečně vědeme řízení e, s magistrátem hlavního města Prahy, že nastavil diskriminačním způsobem podmínky pro, pro, venkovní reklamu na území hlavního města Prahy. Je to něco obdobného, jako když jsem před chvíli hovořil o tom hazardu. To znamená, nestalo se tak podle našeho názoru na základě objektivních kritérií. A je teď na hlavním městě Praze, aby buď přijalo nápravné opatření, to znamená změnilo dané nařízení, a nebo pak už je cestou jenom pokuta. Je nějakým handicapem pro uh, váš úřad, tedy pro úřad uh, pro ochranu hospodářské soutěže, že sídlí v Brně? Nebo je to výhoda? Je to obrovská výhoda. Je to obrovská výhoda, protože jste odstíněn, řekněme, od velkého biznisu. Uh, a to by úřad, úřad měl, uh, měl být. A jste odstíněn, uh, a to je potřeba říct i reálně, samozřejmě od té, od té každodenní politiky, která v té Praze uh, je součástí, řekněme, činnosti ústředních správních úřadů. Tak tomu, tak tomu prostě A když se někdo přijede do Brna, může přijet do Brna, ale většinou se tam moc nikomu nechce. Jsem rád, že jste přišel a těším se na příště. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Naším hostem byl Petr Mlsna.